Haló, haló, hen! Dobrý den, jsem Nadežda Rujková, nadšená milovnice a lektorka cizích jazyků. A dneska se podíváme na vyjadření budoucnosti v němčině. Na začátku mrkneme na teorii, uděláme v tom jasno a potom, jako vždycky, uděláme cvičení. Totiž je dobře něco vědět, něčemu rozumět, ale vždycky musíte to procvičit, abyste si to dostali pod kůži a abyste v tom měli jasno. A navíc, abyste mohli použít v řeči kdykoliv, kdy budete potřebovat ten budoucí čas. Takže jste připraveni, tak jdeme na to. Za prvé, dobrá zpráva je, že budoucí čas v němčině můžeme vyjadřit pomocí přítomného času. Tady jednička pomocí přítomného času. To znamená, že stejně jako v češtině můžeme říct jedeme do Německa a stejným způsobem v němčině řekneme wir fahren nach Deutschland. Wir fahren je to přítomný čas. Wir fahren nach Deutschland, jedeme do Německa. Stejně tak můžeme říct zítra jedeme do Německa. Morgen fahren wir nach Deutschland. Zítra jedeme do Německa. A používáme přítomný čas jako v češtině. Další příklad. Wir kaufen ein Haus. Wir kaufen ein Haus. Koupíme dům. Také je to přítomný čas. Nebo třeba in einer Woche kaufen wir ein Haus. Za týden koupíme dům, také používáme přítomný čas. In einer Woche kaufen wir ein Haus. Také používáme přítomný čas. Další způsob vyjadření budoucího času je pomocí slovesa werden, které budeme časovat, plus významové sloveso v infinitivu. Takže významové sloveso zůstane v infinitivu. A werden časujeme. Takže například, ich werde eine Party geben. Ich werde, jakoby budu pořádat večírek. Ich werde geben. Geben máme v infinitivu, sloveso werden časujeme. A překladáme to nejčastěji do češtiny jako budu. Budu pořádat večírek. Ich werde eine Party geben. Jo? Sloveso werden je nepravidelné. To znamená, že u osob du, er, sie, es dochází ke změně kmenové samohlásky. Takže máme werde v pořádku, ale u toho du bude wirst. Wirst, jo? Nebo u toho er a sie bude wird. Změna kmenové samohlásky. Pak už v množném čísle zase se vrátí to e a bude werden. Takže podívejte se. Wirst du auch zur Party kommen? Je to otázka, takže wirst du. Du wirst, otázka měníme slovosled. Wirst du auch zur Party kommen? Také přijdeš na večírek. Také přijdeš na večírek. Jo, takže wirst du auch zur Party kommen? Wirst, časujeme, kommen zůstává jako infinitiv. V infinitiv. Další příklad. Wo wird er auf uns warten? Kde bude na nás čekat? Wo wird er? Jak jsem říkala, že sloveso werden je nepravidelné, takže er wird, sie wird, es, kdyby to bylo ve středním rodě, také es wird. Wo wird er auf uns warten? Kde bude na nás čekat? Takže tady sloveso wird. Sloveso werden časujeme, wird, warten zůstává v infinitivu. Další věc je, že sloveso werden se může překladat jako být, například was wirst du morgen machen, co budeš zítra dělat. Wirst machen, jo, budeš dělat. Was wirst du morgen machen, co budeš zítra dělat. A nebo werden se dá přeložit jako stát se, jo. Je to další význam slovesa werden. Er will Arzt werden. Er will Arzt werden. Chce se stát doktorem. Takže tady will, on chce. Er will, on chce. Werden, stát se.
chce se stát doktorem. Er will Arzt werden. Takže, teď ještě opakujeme ty nejdůležitější body. Takže vyjadření budoucnosti v němčině může být pomocí přítomného času, takže prostě větu říkáme v přítomném čase. Zítra jedu, zítra nakoupím a tak dále. A nebo pomocí werden plus významové sloveso v infinitivu. Jo? A také to werden může být občas jako být nebo stát se. Tak to můžeme to překladat. Tak co, máte v tom jasno? Jste připraveni udělat pár cvičení? OK. Takže budu vám říkat věty v češtině. Vy to přeložíte do němčiny na hlas. Pak vám dám správnou variantu. A můžete si zkontrolovat. Správná varianta taky bude napsána tady u toho videa. Takže jdeme na to. Přeložte prosím větu zítra půjdu nakoupit. Zítra půjdu nakoupit. Jak to řeknete německy? Správná odpověď je Ich gehe morgen einkaufen. Ich gehe morgen einkaufen. Používáme přítomný čas stejně jako v češtině. Další věta. Přeložte. Za týden jdu k doktorovi. Za týden jdu k doktorovi. Jak to řeknete německy? Správná odpověď je In einer Woche gehe ich zum Arzt. In einer Woche gehe ich zum Arzt. Gut. Jdeme dál. Přeložte větu. Co budeš dělat o víkendu? Co budeš dělat o víkendu? Správná odpověď je Was wirst du am Wochenende machen? Was wirst du? Je to nepravidelné sloveso. Wirst du? Was wirst du am Wochenende machen? Co budeš dělat? Přesně tak to překladáme. Teď přeložte další větu. Budete hrát na kytaru? Budete hrát na kytaru? Jak to řeknete německy? Použijte výkání. Správná odpověď je Werden Sie Gitarre spielen? Werden Sie Gitarre spielen? Gut. Jdeme dál. Přeložte větu. Budeme slavit na zahradě. Budeme slavit na zahradě. Jak to řeknete německy? Správná odpověď je Wir werden im Garten feiern. Wir werden budeme. Wir werden im Garten feiern. Gut. Dobře vám to jde. Přeložte další větu. Chci se stát právníkem. Chci se stát právníkem. Správná odpověď je Ich will Anwalt werden. Ich will Anwalt werden. Sloveso werden v tomto případě překladáme jako stát se. Já chci právníkem stát se. Ich will Anwalt werden. Gut. Přeložte další větu. Budou se učit německy ještě 2 měsíce. Budou se učit německy ještě 2 měsíce. Studenti, děti, školáci a tak dále. Jak to řeknete německy? Správná odpověď je Sie werden Deutsch noch 2 Monaten lernen. Sie werden Deutsch noch 2 Monaten lernen. Sehr gut. Další věta. Uvážím večeři. Uvážím večeři. Jak to řeknete německy? Správná odpověď je Ich koche das Abendessen. Ich koche das Abendessen. Takže stejně jako v češtině používáme přítomný čas. Gut. Ještě jedna věta. Kde budeš pořádat narozeninový večírek? Kde budeš pořádat
narozeninový večírek. Správná odpověď je Wo wirst du deine Geburtstag Party geben? Wo wirst du deine Geburtstag Party geben? Sehr gut. A poslední. Budete na nás čekat? Použijte množné číslo. Budete na nás čekat? Použijte množné číslo. Správná odpověď je Werdet ihr auf uns warten? Werdet ihr auf uns warten? Sehr gut. Tak jak vám to šlo? Zvládli jste to? Věřím, že ano. Pokud ale máte nějaké otázky, neváhejte mi napsat do komentářů, ráda vám na všechno odpovím. Můžete se podívat na toto video ještě jednou, abyste si to opakovali a měli jste to v malíku. Budu se na vás těšit v dalších videích. Doufám, že moje videa se vám líbí. Pokud ano, dejte tomuto videu like a přihlaste se do odběru. A ráda se s váma uvidím v dalším videu. Bis bald! Teď vám ještě řeknu, co je online kurz Němčina pro začátečníky a samouky pomocí sloves a pro koho je určený. A tento kurz se skládá z několika modulů a navazuje na moje videa lekce na YouTube. Co to znamená? Každý modul se skládá z 5 lekcí. Každá lekce v modulu obsahuje jedno video z teorií. Tak, tady máme jedno video z teorií. Pak jedno video s ústním cvičením a jedno písemné cvičení. Takže to je ta změna, kterou jsem provedla v tomto kurzu. Video z teorií je jedno z mých videí na YouTube, případně jeho část. Už víte, jak to vypadá. Krátce vám něco vysvětlím a hned to jdeme pořádně procvičit. Video s ústním cvičením je ale úplně nové video, které zde na YouTube nenajdete. Ono navazuje na předchozí teoretické video. Probereme v něm další slovesa a slovní zásobu k ním a spolu to procvičíme nahlas, abyste se co nejrychleji rozmluvili. A třetí a závěrečný krok je písemné cvičení. Takže tady máte zadání, jak to udělat. Dáte OK, napíšete tady správnou větu, správný překlad. Tak dáte tam tečko, aby všechno bylo správně, dál vyplněte další cvičení, dáte na výsledky, vidíte, že jeden výsledek máte správně, ostatní nesprávně. Pokud budete potřebovat mou pomoc, můžete mi napsat samozřejmě na e-mail svoje otázky, pak zaškrtáte úkoly, které jste splnili a můžete jít na další modul. Takže v tomto modulu, v tom prvním modulu, jak jsme říkali, procvičíme neurčitý člen ve třetím pádě, neurčitý člen ve čtvrtém pádě, sloveso sein, časování a použití, zápory nicht a kein a probereme dativ a akuzativ podrobně. Takže pro koho je tento kurz určený? Pro ty z vás, kdo chce vybudovat pevné základy, kdo chce mluvit hned od začátku, pro úplné začátečníky, pro věčné začátečníky, také pro mírně pokročilé a také pro žáky a studenty. Takže když vaše děti potřebují pomoc s němčinou ve škole, můžete si pořídit tento kurz, ať si udělají v gramatice jasno a ať začínají mluvit už hned od začátku.